Máme zde další hodinu programování pro žáky základní školy ve Skreči. Tentokrát si ukážeme, jak naprogramovat jízdu nějakého takového autíčka po závodní dráze. Tentokrát budeme potřebovat, abyste si otevřeli projekt Autodráha. Pokud ho nemáte, tak ho naleznete na této adrese. A pokud ani na té adrese, tak si budete muset část těch scénářů napsat ručně sami. Začneme prvním úkolem. Tím úkolem bude, jak teď již vidíte, že to auto bude jezdit za ukazatelem myši. To znamená, bude nám jezdit za myší, nebude hledět na to, jestli jede po dráze, nebo nejede po dráze. Každopádně e, bude kopírovat směr, teď jsem to již řekl, směr pohybu myši. Já již mám tady spuštěný scratch, mám zde již otevřený ten projekt. Můžete si všimnout, že zde máme tři postavičky. První postavička je, tady to závodní auto, pak je zde nějaký komentátor a je zde cílová čára. Takže to autíčko je zde. Pokud si kliknu na autíčko, mám zde již připravené nějaké scénáře, já je zde nachystám, to znamená pokud já si to autíčko dám kamkoliv a dám mezerník, tak mi to autíčko skočí na tu startovní pozici, nastaví se směr nahoru a nastaví se jeho rychlost na jedna směr počet kol ujetých. Na, že jede první kolo a zobrazí se tam ta bublina připraveno. Teď to znovu vidíte. Tak a my teď budeme chtít nastavit první věc, že při stisku na tady tu zelenou vlaječku se nám to vozidlo začne pohybovat za kurzorem myši. Takže můžeme si jít do nabídky událostí, tak po kliknutí na zelenou vlaječku. A teď co se bude dít? Pořád dokola to bude opakovat. Takže opakuj stále co má opakovat, no má jednak stále mít nastavený směr na tu myš, takže nastav směr k ukazateli myši, já se to tady takhle zmenším, nastav směr k ukazateli myši a běž dopředu o nějakou vzdálenost, já můžu dát třeba 10 kroků, vidím, jak to bude vypadat. Tak pokud dáme vlaječku, tak se pojďte, že opravdu to autičko jezdí za ukazatelem myši, jezdí mimo trať, jezdí všude, než to ukončím. Tak zase mezerníkem ho dostanu na tu pozici. Pokud bych nastavil třeba dopředu o tři kroky, ať mi nejezdí tak rychle, tak si můžeme podívat. Tak to by bylo možná takhle lepší. Tak. Takže máme první část. Já si teď podívám zpět, co tam máme jako druhý úkol. Tak druhý úkol bude, že ho budeme držet pouze na té silnici. Takže můžete se podívat, ať pohybují tím kurzem myši kamkoliv, tak to auto mě nevyjede z té silnice. Takže můžeme znovu zkusit, pouze doplníme do tohoto scénáře to, že to autíčko teda se bude držet v těch mezích. Jak to ošetříme? Tak stačí jenom vždy, když půjde dopředu, když se pohne dopředu, tak jenom zjistíme, jestli náhodou už se nedostalo na tu trávu. Tak buď toto to ošetříme tou, tím okrajem, nebo to ošetříme tou zelenou barvičkou. Tak možná to ošetříme tou zelenou, takže já řeknu dobře, takže vždy, když půjde dopředu, tak já musím zjistit, jestli nevělo už ven. Takže vytvořím si svůj vlastní blok, který nazvu Vělo z trati. Tak, a tento svůj vlastní blog si nastavím úplně následujícím jednoduchým způsobem. A sice, když se bude dotýkat té zelené, tak to tady hned si dám. Když, já si to zatím takhle tady připravím, takže když ve vnímání si najdeme dotýkáš se barvy, Tu barvu si nastavíme kapátkem na tu zelenou. Takže když dotýkáš se barvy, tak co s tím uděláme? Tak to auto vrátíme, to zase teď zvětším, takže když by vyjelo ven, tak ho vrátím kousek zpátky. Takže když dotýkáš se barvy zelené, tak nastavíme věc v pohybu, ať se vrátí kousek zpátky. Takže dopředu ale o minus 10. Třeba ho vrátíme zpět. Jo? Tak a toto bude teď ten scénář pro to, když vělo ztratí. Teď ho ještě někam musíme zapojit. Takže já si znovu tady kliknu na moje bloky. Vělo ztratí a to budu testovat vždy, když pojede dopředu. Takže to autíčko vždy, když se pohne dopředu, tak já zjistím, jestli nevělo ztratí. Pokud ano, tak ho vrátím zpět. Tak můžeme to vyzkoušet. Takže dám zelenou vlaječku, umístím ho sem. Tak a teď už vidíte, že už, už mě z té trati to autíčko nevíde. Vidíte, tak tam ťuká, že se snaží, jo, ale už, už jezdí jenom čistě teda po té, po té mé dráze, ale už, už se nedostane mimo tu dráhu. Takže můžeme si ukázat tady teď ty scénáře. Takže první scénář byl velice jednoduchý. Tato část zde již byla připravena. Takže my jsme pouze ošetřili situaci, když klikneme na praporek, tak stále dokola se opakuje, že se nastavuje směr podle směru ukazatele myši a vždy jde dopředu o 10 kroků. My jsme to pak změnili na 3 kroky. V té druhé části, aby nám nevělo ztratit, tak vždy, když jde dopředu, tak zjistíme pomocí svého nového bloku, jestli se nedotklo už, já to mám na ten okraj té silnice, jinak tam může dát tu zelenou barvu, jestli nevylo už do trávy, a pokud ano, tak ho vrátíme o kousek zpátky. Takže to by bylo k té dnešní lekci vše. Příští hodinu si ukážeme, jak můžeme ještě měnit rychlost a jak ho můžeme ještě dál to závodní auto upravovat. Tak a to bráš příště. Já se dnes rozloučím. Tady máte odkaz na můj kanál, kde naleznete další videa do matematiky, fyziky a informatiky. A u příští hodiny se těším zase na shledanou.